Strana 59, cvičení 2, přečteme si zadání. Doplňte chybějící údaje. Tak jdeme na to. Závodník ujel jednotlivá kola za 9 minut, 11 minut a 10 minut. Jedno kolo jel průměrně nevím kolik minut. Tady je důležité to slovo průměrně. Jak vypočítáme ten průměr? To bylo v tom předcházejícím videu součet všech čísel vypočítáme počtem těch čísel. Takže já si tady ty důležité údaje vypíšu. 9, 11, 10, sečtu, 20, 30 a teďka jedno, druhé, třetí kolo. Děleno třemi rovná se 10. Jedno kolo jel průměrně 10 minut. Bečko. První den jsme ujeli 50 kilometrů, druhý den 60 km a třetí den 100 km. Každý den jsme ujeli průměrně, nevíme kolik kilometrů, takže zase průměrně. Čili ten výkon za ty tři dny rozdělíme do třech dnů. Tak, vypíši si výkon prvního dne, druhého dne. Třetího dne sečtu 110, 210, a něco jsme konali. To mohlo být no, na kole. By to někdo dokázal možná takhle tři dny jezdit. Rovná se 70. Takže tito cyklisté denně průměrně, průměrně ujeli 70 kilometrů. Tak závodník ujel pět kol za 30 minut. Průměrně ujel jedno kolo za nevím kolik minut. Pozor, tady mě chybí ty údaje za těch pět kol. Ale někdo už, to je pět kol, jedno, druhé, třetí, čtvrté, páté. Někdo už to sečetl a my víme, že jel pět kol, tak to vydělíme. Pěti rovná se šest. Takže průměrně ujel jedno kolo za šest minut. Dčko. Od pondělí do čtvrtka se Klára učila celkem 80 minut. Průměrně se každý den učila nevíme kolik minut, takže od pondělí do čtvrtka učila se v pondělí, v úterý, ve středu i ve čtvrtek a za ty čtyři dny se učila 80 minut. Tak, nevíme kolik, kolik který den, ale někdo už to sečetl a řekl, že to za celé čtyři dny bylo 80 minut. Tak, 80 děleno čtyřmi rovná se kolik 20. Takže Klára se průměrně každý den učila 20 minut. To znamená, že klidně tady mohlo být. 10, tady 30, tady 20, tady 20. Jo, to rozložení těch minut byl, mohlo být různé, ale dohromady to bylo 80 a učila se ty 4 dny, takže průměrně 20 minut. Takže jsme si tady ukázali 4 možnosti, kde bychom mohli použít výpočet aritmetického průměru.